Meditace ostrovy světla. Zavřete oči, pozorujte svůj dech, dýchejte a uvolněte se. Nadechujte brilantní bílé světlo, vydechněte brilantní bílé světlo. Zvolna dýchejte a pozorujte, jak se stáváte světlem. Tak řekněte tuto mantru nebo podobnou, tiše nebo nahlas, jak se cítíte vedeni. Já jsem bytostí světla. Já jsem dýcháním bytostí světla. Pokračujte v dýchání a vydechujte jako bytost světla. Během této meditace udržujte toto dýchání. Nyní vytvořte toroidní pole kolem těla. Představte si energetické pole s nejvyšší možnou vibrací, jakou si dokážete představit, až do vzdálenosti 1 metru kolem vašeho těla ve všech směrech. Udržujte vizualizaci, až bude jasná.
pak si představte druhé energetické pole, které se rozkládá 1 metr dále od prvního energetického pole kolem vašeho těla ve všech směrech. Představte si, že má velmi silné a velmi vysoké vibrace, jen o něco nižší než první. Mějte tuto vizualizaci, pokud nebude jasná a silná. Nyní si představte třetí energetické pole, které se rozkládá 1 metr dále od druhého energetického pole kolem vašeho těla ve všech směrech. Vizualizujte to tak, abyste měli silné a vysoké vibrace a byly poněkud nižší než druhé. Mějte tuto vizualizaci, dokud nebude jasná a silná. Nyní jste obklopeni 3 poli vysoké energie. Toto je toroidní pole vašeho světelného těla. Tělo světla můžete cítit kolem sebe. Vizualizujte svůj dvojplamen v prvním energetickém poli. Pak si představte své partnery duše ve druhém energetickém poli. Pak si představte své bratry a sestry rodiny duše ve třetím energetické oblasti kolem vás.
Udržujte vizualizaci, pokud nebude velmi jasná, vyvážená a silná všude kolem vás. Nyní řekněte tuto mantru nebo podobnou tiše nebo nahlas, jak se cítíte vedení. Odpouštím si, že nejsem z tohoto světa. Ostrovy světla, které vytváříme, nejsou z tohoto světa. Budou však na tomto světě, aby ho zvedli do bodu světla. Vizualizujte rodiny duší na povrchu planety, které tvoří silné spojení. Vizualizujte tyto rodiny duší, které pracují na vytvoření ostrovu světla, v bublinách nebe naplněných láskou, vzájemným porozuměním, harmonií a radostí.
Vizualizujte všechny projekty světelných ostrovů, které probíhají hladce a úspěšně po celé planetě s podporou kosmické centrální rasy a světelných sil nad, pod a na povrchu planety. Vizualizujte rodiny duší, fyzicky spolužijící v harmonii na svých ostrovech světla a zlatý věk, který se projevuje na planetě Zemi. Představte si první kontakt, který je na ostrovech světla a lidstvo na Zemi se začíná spojovat s kosmickými rasami a sítí a karta. Děkujeme.